Jmenuji se Hana Čížová a jsem ředitelkou gymnázia v Havířově na Podlesí. Jsme klasické gymnázium, tak jak ho běžně známe, máme studium čtyřleté a osmileté. Na škole studuje 400 žáků. Do projektu jsme se vlastně přihlásili, protože jsme si kladli otázku, nakolik dokážeme jako vyučující nastavit vyučovací čas ve škole smysluplně a jestli vyučovací proces není možno obohatit i o samostudium žáků doma. Nastavili jsme si celý systém tak, že vyučujeme zhruba 4 týdny běžnou prezenční výuku a týden plně distanční, také proto, aby všechny předměty si distanční výuku mohly vyzkoušet a využít. Když jsme přemýšleli, které žáky do distanční výuky zapojit, tak jsme se rozhodli pro žáky maturitních a předmaturitních ročníků z několika důvodů. Jednak proto, že jsou nejstarší a pravděpodobně nejrozumnější. A jednak proto, že asi dokáží nejlépe využít stanovený čas nejenom pro přípravu do školy, ale i pro přípravu na budoucí studium a na přijímací zkoušky. Samozřejmě jsme se při nastavování programu setkali i s nevolí ze strany žáků, rodičů, kolegů. Ty hlavní důvody byly dva. Tím asi nejpochopitelnějším byla únava z předchozí dlouhé distanční výuky, která byla způsobená pandemií. Tím druhým důvodem bylo to, že si stále ještě nedokážeme ten poměr klasické výuky ve škole a distanční výuky doma představit. Po této celoroční zkušenosti se domnívám, že jsme mnohé původní odpůrce přesvědčili, ale samozřejmě tento program, a to si velmi dobře uvědomujeme, není vhodný pro všechny školy, všechny žáky. Díky projektu jsme zjistili, že kolegové učitelé jsou velmi tvůrčí osoby, a originalita zadávaných samostatných prací a úkolů nás mnohdy překvapila a i žáci se naučili mnohé věci. Naučili se pracovat samostatně, naučili se nakládat s časem. Mnozí zjistili, že na další vysokoškolské studium budou muset hodně zapracovat na svém osobním rozvoji, protože jim chybí pracovitost, soustavnost, cílevědomost a my doufáme, že jsme jim v tom trochu pomohli. Když jsme nastavovali systém pokusného ověřování kombinovaného vzdělávání, tak jsme si řekli, že bude nastaven pro všechny předměty, které žáci 3. a 4. ročníku mají. Samozřejmě jsme dopředu předpokládali a v průběhu zahájení a té první části se to potvrdilo, tento projekt není úplně nejvhodnější pro přírodovědné předměty typu fyzika, chemie, kde se samozřejmě lépe vyučuje a demonstruje přímo v učebně nebo v laboratoři. Ale i zde kolegové hodně zapracovali na podkladech pro samostatnou práci žáků a některé úkoly byly skutečně zajímavé, když například kolega fyzikář místo výuky fyziky v daném týdnu poslal žáky do hvězdárny s nějakými samostatnými úkoly. Podle mého názoru a po této celoroční zkušenosti je to model velmi zajímavý, ale nejsem si jistá, jestli by měl být aplikován plošně. Opravdu záleží na profilaci konkrétní školy, která musí zvážit, jestli to je to, co pro své žáky chce nabídnout.